Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu podcastu Bez tváře, ve kterém se zabýváme online podnikáním, síťovým marketingem a firmou Essence. Dnes bych se chtěl zaměřit na firmu Essence, českou firmu síťového marketingu, ve které můžete nakupovat mnoho produktů za rozumné ceny a zároveň si i vydělat zajímavé peníze. Dnešním tématem bude Essence, neboli 3 kroky k úspěchu v Essence. Prvním krokem k úspěchu v Essence je poznat produkty. Jak je poznáte? No jednoduše. I hned po registraci si něco objednáte. Ať už vás zajímá kosmetika, doplňky stravy nebo obligátní parfémy, to vše si můžete objednat se slevou za členskou cenu. I hned po registraci máte k dispozici i zajímavé balíčky, ve kterých najdete mnoho produktů. Tyto balíčky si můžete volit, to znamená, do balíčku si zvolíte produkty, které vy sami chcete vyzkoušet, nebo byste pro ně měli již kupce. Tyto balíčky jsou extrémně zvýhodněné a vřele je doporučuji. Prvním krokem k úspěchu je poznat produkty, to znamená, je potřeba si objednat vzorky, katalogy. Není to nutné, ale vřele doporučuji. Pokud chcete pracovat převážně online, bude vám stačit jeden vzorník. Kdo chce rychlé peníze a chce rychle vydělat, je potřeba i prodávat. To znamená, abyste prodali, budete potřebovat vzorky. Doporučuji tedy objednat si alespoň 2 vzorníky. Tyto vzorníky nechte kolovat mezi svými přáteli a jejich přáteli a sbírejte objednávky. Není nic jednoduššího, jak získat rychle tisíce i 10 000 korun měsíčně, jenom za to, že půjčujete vzorky. Po registraci si jeden vzorník určitě nechte doma a seznamte se s ním vy. Každý den vyzkoušete aspoň 4 vůně. Více není úplně vhodné, protože se vám to bude přebíjet. Vyzkoušejte každý den 4 vůně a za pár týdnů budete mít vyzkoušené všechny. Ke každé vůni si udělejte poznámku, protože známe se, zapomeneme. Jak nám co vonilo, nevonilo, jaký jsme z toho měli pocit. Ke každé vůni si udělejte poznámku. Právě poznámku ve smyslu, jaký jste z ní měli pocit, co jste cítili a podobně. Představte si i osoby, kterým by daná vůně mohla vonět nebo k ním seděla. V první objednávce by tedy nemělo chybět vzorník parfémů, katalogy a určitě i nějaké produkty. Vše postupně vyzkoušejte a získejte nějaký pocit. Tyto pocity sdílejte se svým okolím, ať už online nebo offline. Řekněme si na rovinu, pokud chcete vydělat opravdu rychle peníze, je potřeba vzorník půjčovat, což už jsem zmiňoval, a je potřeba se tomu věnovat. Jestli peníze i hned nepotřebujete a chcete budovat dlouhodobé podnikání, které vám bude přinášet pravidelně zajímavé peníze, tak není nutné úplně prodávat a není nutné úplně obcházet lidi a nabízet jim vůně. Je možné budovat svoji komunitu online. Budování komunity online ovšem zabírá trochu času a zároveň nemá i hned efekt. Záleží samozřejmě na typech příspěvků a na tom, zda používáte například placenou reklamu na sociálních sítích. Druhým krokem k úspěchu je cílené seznamování s produkty vaše okolí. Buď vaše okolí v reálném světě, nebo klidně své sledující například na Instagramu nebo TikToku. Řekněte všem o tom, že spolupracujete s Essence, že máte vyzkoušené produkty Essence a hlavně sdílejte své zkušenosti s těmito produkty. Sdílejte, jaké vůně vám voní, proč například používáte každý den Essence Bio a podobně. Tím, že budete sdílet svoje nadšení, svoje zkušenosti a hlavně efekt, který přináší naše produkty, tak budete přitahovat pozornost. Díky této pozornosti budete mít klikání na náš registrační link a díky tomu budete registrovat. Samozřejmě i u Essence máme prodejní link, to znamená, klient klikne na odkaz a nakoupí se jako v klasickém e-shopu za katalogové ceny. Vám už Essence vyplatí jenom provizi. V případě, že budete pracovat i ve svém okolí, což vřele doporučuji, protože je to to nejbližší a navíc okolí nám více důvěřuje, nemusíme se tolika snažit a na počátku obchodních dovedností je to určitě praktický
rychlý, tak doporučuji samozřejmě sdílet vzorník ve svém okolí. Vzorník půjčujte maximálně na 2 až 3 dny, aby si klient měl možnost a šanci vyzkoušet, ovonět, ale zase na druhou stranu, aby to neodkládal. Pokud chcete zrychlit své prodeje, mějte více vzorníků. Samozřejmě záleží na tom, v jakém prostředí se pohybujete a kolika lidem jste schopni vzorník půjčit. Pokud ve vašem okolí je málo lidí, snažte se přemýšlet nad tím, jaké další lidi byste mohli oslovit, třeba jim zavolat a říci jim, že byste jim rádi ukázali něco vonavého, příjemného, co se jim bude líbit a stojí to málo peněz. V dnešní době se doporučuji zaměřit i na sociální sítě. Zaměřte se na takové sítě, které vás baví. Aby pro vás bylo potěšení sdílet, psát recenze, psát tipy, rady, co třeba u Essence vyzkoušet a proč. Samozřejmě můžete sdílet i podnikatelskou příležitost a možnosti výdělku z Essence, ať už budete vydělávat online nebo offline. Důležité je mít plán a cíl. Každý ten cíl máme trošičku jiný a každý i ten plán tím pádem máme jiný. Ale určitě si řekněte sami pro sebe, ideálně si to i napište, kolik lidí za měsíc chcete oslovit a s jakými výsledky. Pro nejrychlejší růst je vhodné, abyste oslovili každý den aspoň 3 lidi. Každý den oslovte 3 lidi, ať už online nebo offline. Seznamte je se společností Essence. Možná se setkáte už s tím, že někteří Essence budou znát, ale nebudou registrovaní nebo nebudou mít vyzkoušené produkty. Ukažte jim produkty, vyzkoušejte je s nimi a prodejte jim je. Nebo jim prodejte registraci, což je pro vás ještě lepší, protože si pak budou nakupovat sami a z každé jejich objednávky získáte provizi. Když si to zhrneme, prvním krokem je tedy seznámit se s produkty, s webovými stránkami, objednat, vyzkoušet. Druhým krokem je poznávat dále další a další produkty, zkoušet a zkoušet, ale zároveň již sdílet. Sdílet ve svém okolí a sdílet na internetu. Třetím krokem je pokračovat. Nenechat se odradit slovem ne, nenechat se odradit neúspěchem a hlavně udělat si plán. Naplánujte si svůj rok, den, měsíc z Essence. Proč byste měli plánovat? Protože to známe všichni. Řekneme si ano, chceme vydělat Essence, ano, víme, že máme oslovit, víme, že máme sdílet na sociálních sítích, ale jak to většinou dopadá? Oslovíme jednoho člověka za měsíc, na Facebook nebo Instagram dáme jeden příspěvek stěží za týden a to je málo. Je potřeba se tomu věnovat více. Každý den sdílejte něco na sociálních sítích, ať už tip na letní vůni, nebo tip na vánoční vůni, nebo tip na péči o tvář, tělo, nebo jestli vás baví spíše zdraví a zajímají vás doplňky stravy, no tak se zaměřte na to, jak díky těmto doplňkům stravy můžete mít více energie, zbavit se akné a podobně. Třetí krok k úspěchu bych tedy nazval vytrvat. Vytrvalost je hrozně důležitá. Jsou lidé, kteří začnou v síťovém marketingu podnikat, respektive pracovat s nějakým cílem. Někteří začnou jen tak a jde jim to samo. A někteří sice se snaží, ale hned jim to nejde. Síťový marketing je hodně o dovednostech obchodních, ať už podnikáte online nebo offline. Samozřejmě ty obchodní dovednosti se také liší. V případě, že podnikáte online, potřebujete trošku jiné dovednosti, než když podnikáte offline. Ideální je kombinovat všechny možnosti a pracovat každý den. Vyhraďte si čas na Essence. Vyhraďte si každý den hodinku, dvě. Samozřejmě záleží na vašich rodinných a pracovních poměrech. Pokud chcete však z Essence něčeho dosáhnout, nebo s jakoukoliv jinou síťovou společností, bez práce to nejde. A co vás čeká, když vytrváte? Budete dostávat každý měsíc provize z toho, že lidé nakupují ve vaší síti. Budete mít ve své síti jak běžné nakupující, kteří nakoupí několikrát do roka, někteří možná i každý měsíc,
a budete mít ve své síti lidi, kteří prodávají. To znamená, budou budovat větší bodové hodnoty a tyto body právě se proměňují za provize. Čím více bodů, tím větší provize. Abyste mohli říct s Bohem svému zaměstnání, potřebujete provize každý jiný. Ale obecně, určitě, když se dostanete na pozici 17%, budete prodávat a zároveň budete získávat provize, tak je možné se dostat na nějakých 25 až 30 tisíc čistého, což už může být pro vás zajímavé a můžete sytnout se svou prací. A možná to pro vás ještě tak zajímavé nebude, ale bude to fajn v tom, že budete svobodnější. Je úžasný na síťovém marketingu to, že když se ho vybudujete, tak pak sice pracujete, ale už nemusíte třeba každý den 2 hodiny. Pracujete, když se vám někdo ozve. Pracujete, když potřebujete něco řešit, nebo když je nějaká akce. Samozřejmě, když chcete budovat velký biznis, tak pracujete neustále, dokud se nedostáváte na hodnoty 100 a více tisíc a i potom pracujete, protože zase máte hodně registrovaných členů a ti vám volají, píší a vy to musíte řešit. Každopádně, úžasný na tom síťovém marketingu je právě to, že když jste nemocní nebo máte moc jiné práce a máte to už trošku rozjeté, chodí vám každý měsíc provize, ať už větší nebo menší, tak když se mu týden, dva nepověnujete, vůbec ničemu to nevadí. I tak vám peníze a provize přijdou. Můžete tohle říct o nějaké práci, že do ní 2 týdny nebudete chodit a peníze vám přijdou, tedy pokud nebudeme počítat dovolenou. Dnešní podcast bych uzavřel tím, že bych shrnul to, co je potřebné pro úspěch v síťovém marketingu, respektive pro úspěch v síťovém marketingu z Essence. Základní pravidlo je, kudy chodím, tudy vodím. To znamená, používám produkty každý den. 3 kroky k úspěchu. První krok, registrace, seznámení s produkty. Druhý krok, používání produktů, šíření produktů, sdílení zkušeností, rad a tipů pro používání produktů. A třetí závěrečný krok, opakovat, nevzdat se, vytrvat. A až tyhle kroky zvládnete, tak budete duplikovat. To znamená, budete to učit ostatní a ti to budou také dělat a tím budou vaši síť rozšiřovat. To znamená, zaměříte se na registrace. Lidé, co už znají firmu, znají produkty, mají je vyzkoušené, zkusili si nějaké produkty prodat, respektive prodávají pravidelně. I ti, co je sice neprodávají, ale registrují, tak se věnují registraci a růstu svého biznesu. Čím více lidí v síti budete mít, tím vyšší obraty budete tvořit. Samozřejmě i není úplně reálné, abyste zaregistrovali 10 000 lidí sami, ani možná 1 000, ale stovky možná ano. Každopádně, když zaregistrujete stovky lidí sami, tak si představte, že když nějaké procento z těch stovek lidí bude stejně tak aktivních jako vy, tak jste schopni vybudovat síť, ve které budou 1000 nakupujících a tito 1000 nakupujících sice nebudou všichni aktivně pracovat, ale všichni budou občasně objednávat. Protože výhoda Essence v tom, že se jedná o produkty cenově dostupné a hlavně jedná se o produkty, které každý používá. U Essence najdete parfémy, to jsou bestsellery, ale najdete i věci běžné do domácnosti, to znamená běžnou drogerii, běžnou kosmetiku, kterou stejně každý kupuje. I proto je důležité se učit v rámci síťových společností to, že když u síťové společnosti máme kolagen, no tak přece ten kolagen nebudu kupovat nikde jinde. Nakoupím ho u nás, u Essence, protože díky tomu získám cashback, získám body a zároveň jsem tím inspirací pro svoji síť. Stejně tak potřebuji posílit svoji imunitu, tak nepůjdu do lékárny, ale půjdu do Essence. Osobně vše nakupuji v Essence, co jde, a nejenom kvůli provizím a kvůli bodům, ale kvůli tomu, že Essence věřím a věřím v to, že Essence jsou kvalitní produkty, vysoké hodnoty za stále slušné ceny. Ať samozřejmě někteří lidé mi řeknou, že v lékárně si doplněk stravy na imunitu koupí levněji, tak ale už zapomínají na to, že ty probiotika, které koupí v lékárně, neobsahují tolik kultur a tolik bakterií, jako právě třeba naše Essence Bio.
No a tím bych to už dneska uzavřel, už jsem dlouhej. To znamená, vytrvejte, užívejte, snažte se a věřte, že dříve nebo později, ať už vyšší nebo nižší, pasivní příjem je v esenci pro každého možný.